Ahoj, ahoj, já vás vítám u další bedny a tady to je Ash Ona, máme tady zůstatek z minulý Gamescape, pojedu tady za Kilkou, vidím, co to bude dělat. Dvacka by byla, nebyla vůbec špatná, určitě bych ji vybil, pokud by se povedlo Burko, tak na 15 bych taky určitě skončil. Uvidíme, jestli se nám tady podaří něco chytit za to Kilko. Jakých 60x, 70, 80x, což je nějakých 6-7 tisíc. Samozřejmě je to o náhodě. Pěkně. Máme tady jednu zájmičku, to mi přijde něco. První 4 kilka. Pomejončáka, po 7. Tak teď 7. Dopředu. Škoda. Třešinky. Pojebolivko. Pomejanč. Hezky. Aspoň něco málo to píše. Škoda. Dvě sedmy. Zas dvě sedmy. Pojďme luna. Škoda. Všich 300. Pojďme luna. Škoda. 81 byla ještě. Teď tam jsou oba dva. Klasika. Tři sedmi. Aspoň by byly v řadě. Pěkně. To je hodně hezký. Za dva čtyři. Čtyři bojovky. Pocitemky. 700. To nám ještě dolítne. Už nic. Melouní se tam pletou s těma sedmičkama. Kelec. Pojď co k tomu. Pěkně 400. Ještě něco? Pocíte na to. Opět kilec. Cíte o ní 4 kilka. Oh. Ještě jedna 81 tam chyběla. Myslím si, že ty tři chytnete tak jedno za život. Pojď Melouna. Melouna.
Jo, ty sedmičky se tam pletou. Zase nám tam jedna chybí. Zase tam jedna chybí. Toto je nastavený, tohle to úplně... No zase tam jedna chybí. Plná šílenost. Tak pojď, aspoň nevíte. Škoda. Kilec. Zase tam jedna chybí. Pěkně, 4 bary. Za 2 kilka taky. Přijde ještě co? Zas tam jedna sedma chybí. To je lepší to nevnímat ty sedmičky. To vás jako já pak bude švát. Dvě kilka. Cítelní 300. A to je vše. Sedmu. Jasný, dvě tam došly, ale fakt úplně někam jinam než měli. Teď tam jsou zase. Tyhle už šílencích sedmiček. No a zase. Pojďte čtyři. Teď tohle ukazujou. Kilec. Pěkně. Pojď, tady dopředu. Škoda. Čtyřku jsme v mínusu. Dáme dvě točky za dvě kilka. Jen tak na blind. Pěkně. A pojď teďka ty sedmi. Pojď sedmi. Skoro tam byly. Pojď za dvě kilka do šestky. Čtyři, ještě dám točky. Tyka, já se dvaká po sobě. 2,81, nic. Tak teď. Pojďme louna. Pojďme louna. 800. Teď tam přijde ta sedmička. No ty vole. Ještě dám pět toček za 200. A ještě jednu ti dám. Dvěsta krovů. To je vše. Tak ještě dvě točky za 200. Jsem myslel, že tam dojdu. A ještě jednu. Tak to se teda nepodařilo. Dáme za kele zase. Thank you.
Čenta. Zas ty sedmi. A nic, to bude dneska všechno, každopádně můžete zanechat palec, dneska se nepodařilo vyhrát, nebudu tady pokoušet dál, moc se mi to nelíbí. A už to bylo opravdu všechno, můžete zanechat palec, odbude, pokud jsi tady nový a uděje se příště u další třeba výhledný Games, kejte se, čágo.